Rok 2020 bude pravděpodobně nejzlomovějším rokem pro CZSK e-sport scénu. Objevilo se nám totiž hned několik full-time českých a slovenských týmů. No a když je ten začátek roku... No, většina z těchto týmů se představila až během ledna, tak nemáme zase takové zpoždění, ne? No tak jinak, když už je rok 2020 v plném proudu, myslím, že nastal čas, abychom si všechny tyto týmy hrající na plný úvazek představili. No a mám na mysli hráče, tak pojďme na to. Sponzorem dnešního videa je CSGO.net, což je case opening stránka, a pokud mě chceš vážně podpořit, tak běž na stránku a využij kód HUNAC, který ti přidá 25% k tvému prvnímu depozitu. Jde to využít jen jednou, tak si rozmysli, kolik tam chceš vložit. Začneme hned prvním týmem, který se nazývá Brood. Brood zahájil svou sezónu poměrně netradičně, a to offline. Celé zahájení se odehrávalo v Holešovicích ve Vnitroboku, kde se hráči představili v nových dresech. Toto představování bylo pojato neobvykle, protože probíhalo jako módní přehlídka nebo něco podobného. Brood bude mít nové vylepšené logo, které vypadá jako helma gladiátora. Merchandise a sportovní úbory byly vytvořeny ve spolupráci s jejich sponzorem Foodshopem, který, jak už můžete poznat podle názvu, se nejvíce věnuje obuvi. Ve Vnitrobloku se na zahájení sezóny týmu Brood přišlo podívat hned několik desítek fanoušků a osobností tuzemské herní scény. Brood si přitom kladou vysoké cíle, chtěli by totiž dosáhnout mezi top 30 týmů v Evropě, což určitě nebude vůbec jednoduché. Tým finančně podporuje Petr Andrýsek, který je majitelem firmy Social Sharks a také působí jako investor v Medbonku. Jedinou full-time sekcí Brood bude čistě český a slovenský tým CSGO, kterou bude trénovat 27-letý Josef Dodikis, který pochází ze Slovenska. A jací jsou členové? První člen této sekce je Slovák Martin Max Smolár, kterému je 20 let. S kariérou začal v dubnu 2017, ale už od června téhož roku působí v týmu Brood. Martinova nejpoužívanější zbraně je klasická AK-47, se kterým hrál téměř v 50% kol. Dalším hráčem je 18-letý Ait, vlastním jménem Filip Dolenský, který za svou kariéru, která začala v dubnu 2017, se objevil ještě v RNS. Co se týká zbraní, tak Filip se dost podobá Maxovi, jelikož také ve většině případů sahá po AK-47 či M4A1. Jako dalšího tu máme Lukáše Kapsena Koláčného, kterému je 20 let. Na poli e-sportu v CSGO působí od února roku 2018. Do Brood se přidal již v červnu roku 2018. Ve více jak 50% případů Kapsen sáhne po AWP. Jako čtvrtého tu máme Ondřeje Crazyho Švece, který je nejmladším v týmu. Je mu pouhých 17 let a s kariérou začalo v listopadu 2018, kdy začal pravděpodobně jeho první zápas, jelikož v srpnu téhož roku se už přidal do Brood, kde hraje dodnes. Crazy nejčastěji hraje s AK-47, které používá téměř v polovině všech kol. Uzavírajícím členem týmu je Daxen, vlastním jménem Zdeněk Dušek, který je nejstarším v celém týmu, je mu totiž 22 let a svoji kariéru nastartoval v dubnu 2017. Když se podíváme na Daxenovy často používané zbraně, tak bychom našli AK-47, které používá téměř v 45% případů. Týmu Brood se dosud moc nedařilo. Na druhém ročníku Supreme Masters, odehrávajícím se ve Švýcarsku, postoupili ze základní skupiny, kterou sdíleli ještě s týmy Falcon, Swiss Bulls a Venegate, a skončili zde první. Následně ve čtvrtfinále narazili na další český tým Sinners, který je z turnaje vyřadil. Brood prohráli 2-0. Sponzorů má Brood hned několik. Kromě již dříve zmíněného obchodu s obuví Foodshop, je ještě sponzoruje firma Dell, zabývající se technologiemi. Dalším sponzorem zabývajícím se technologiemi je Alienware, který se zaměřuje hlavně na počítače, notebooky a příslušenství k nim. Následně mezi sponzory najdeme také energetický nápoj Semtex. Jako další tým se nám představilo Sampy, které bylo založeno profesionálním českým fotbalistou Jakubem Jantktem, a to v září roku 2018. Sampy mají vlastní gaming house, který byl vystaven v Tuchoměřicích mezi Prahou a letištěm Václava Havla. V tomto domu může naplno žít a trénovat až 10 lidí. Celý tento dům má 538 metrů čtverečních. Sampy se zaměřují hned na několik her. Zprvu začínali ve hrách FIFA a NHL. Právě v NHL mají jednu velkou posilu, a to Fina Ekiho, který v roce 2018 vyhrál NHL Gaming World Championship. Letos si však ještě doplnili další dvě hry, a to League of Legends a následně full-time sekci Counter-Strike Global Offensive, ve které se objevují nadějní hráči, jelikož čtyři z nich se mohou pyšnit titulem Mistr České republiky 2019. Pojďme se na ně podívat. Jako první se nám představil 21-letý Martin Pechin Pechoušek, který pochází z Česka. Pechin začal kariéru v říjnu 2016 a vystřídal za tuto dobu
týmy jako Esuma, Extatus a Fraternitas. Pechinova nejčastější používaná zbraně AK-47, po kterém sáhne v téměř 45% případů. Druhým hráčem je Čech Fraget, vlastním jménem Dominik Herz. Jeho kariéra započala v říjnu 2016. Dominik si ještě zahrál v týmech Esuma a Fraternitas. A je to sniper, nejčastěji tedy sáhne po AVP, které používá v téměř 50% případů. Dalším hráčem je Vimo, vlastním jménem Petr Rauch, který pochází ze Slovenska a má 19 let. Na poli esportu v CSGO působí již od listopadu 2016. Vimova nejpoužívanější zbraň je AK-47, kterou používá ve více jak 40% případů. Jako předposledního tady máme Čecha Dominika Destyho Černého, kterému je 22 let. Desty svoji kariéru započal v srpnu 2017 a objevil se i v Extatusu. Desty nejčastěji sahá po AK-47, které použil ve více jak 42% kol. Sestavu uzavírá Vojtěch Valencio Mydlář, kterému je 20 let. Kariéru nastartoval v dubnu 2017. Valencio také hraje s AK-47 a to použil nejčastěji ve 45%. Sampy se ještě v žádném turnaji neúčastnili, takže nemůžeme zatím říct, jak se jim bude dařit. V sestavě ale mají nadějná jména, tak v průběhu roku uvidíme, jak se jim to povede. Další futem sestavou působící na poli CSGO se ukázal tým Sinners eSports. Jejich originální logo tvoří tři masky. Chod Sinners řídí dva němečtí manažeři. V roli generálního ředitele se ukázal Moritz Schraub. Postup generálního manažera se ujal Max Euler. Toto německé duo se k samotnému týmu vyjádřilo následovně. Jsme nadšeni, že jsme našli pětici hráčů s tak úžasným talentem a takovou průbojností. Tato parta má odhodlání, zápal pro věc a způsob myšlení a taky obrovský potenciál, aby se dostala do velkých soutěží. Takto své nadšení sdělil generální ředitel Moritz. Generální manažer Max také neváhal a vyslovil toto. Je na čase ukázat světu talent, který se v e-sportu v České republice a na Slovensku nachází. Proto Sinners přicházejí. Samotná sestava Sinners se skládá z těchto členů. Mimo to je klub Sinners podporován hokejovým týmem Tigři Liberec. A nyní už k samotným hráčům. Jako prvního se představíme Adama Zouhara, který si přezdívá Neofrak a započal kariéru v říjnu 2017. Před Sinners působil ještě v týmu Universe. Ze zbraní si Neofrak oblíbil nejvíce AK-47. Druhého si ukážeme Jindřicha Zetka Chybu, kterému je 21 let. Před Sinners se Zetko angažoval ještě v ESUB a Extatusu. Kariéru začal v srpnu 2014. Mezi často používané Zetkovy zbraně patří AK-47 a M4A1. Dalšího tu máme Beastíka, vlastním jménem Sebastian Daňa. Je mu 22 let. Za svoji kariéru se Beastík objevil ještě v jednom týmu, a to v Dark Tigers. Beastíkovi oblíbené zbraně jsou stejné jako Zetkovi, tedy AK-47 a M4A1. Předposledním členem týmu je 19-letý Max Kvapil, říkající si Šok, který započal svoji kariéru v listopadu 2016 a během něj zavítal třeba i do ESUBY. Mezi Šokově často používané zbraně patří AK-47 a M4A1, jak tu už často bývá. Jako posledního si ukážeme 20-letého Huberta Kennyho Ludvila, který kariéru začal v dubnu 2017. Mimo Sinners se objevil ještě v ESUBY. Kenny často v zápasech sahá po AVP. Týmu Sinners se zatím dařilo velmi dobře. Na již dříve zmíněném Supreme Masters 2020 se totiž umístili na skvělém prvním místě. Během turnaje porazili i český tým Brut, jak už jsme si před chvilkou řekli. Ve finále se utkali s německým týmem Savage GG, který si podali 2-0. Sinners se zatím utkali v 9 zápasech, z nichž 7 vyhráli a 2 prohráli, což není vůbec špatný výsledek. Snad se jim bude i nadále dařit stejně dobře, ne-li lépe. Teď pro změnu tu máme tým Entropic, který vsadil na hru PUBG, FIFU a Hearthstone a udělal z nich svoje full-time sekce. Také se chystá sekce pro Dota 2, ta ale ještě není plně připravena. Tým byl založen Martinem Kabrhelem, který je pokrovým hráčem a na turnajích si vydělává astronomické částky. Takže se založením profesionálního e-sportového týmu problémy neměl. Entropic má také samozřejmě několik sponzorů, které je finančně podporují. Jedním z nich je i společnost Fine Gusto, která se zaměřuje na výrobu sušeného masa a jedním z málo takovýchto firm s tímto produktem, která působí i u nás. Dalším sponzorem Entropic je Ematic, která se zabývá daty z her a sportů. Poslední, kdo se rozhodl tento tým sponzorovat, je Pure Coco, kteří se zaměřují na výrobu kokosového mléka. Celý PUBG tým se skládá z bývalých členů Extatusu, který minulý rok dosáhnul na titul českého šampiona. Bohužel se taktéž minulý rok rozpadnul a všichni hráči z PUBG sekce přešli právě do klubu Entropic. Hráči se k tomu vyjádřili následovně. Aktuálně
momentálně jsme nejlepším československým týmem. Opanovali jsme jak český, tak slovenský PUBG šampionát. A věříme v ještě lepší, především globální výsledky v nových barvách Entropic. Trenérem tohoto týmu se stane Tom Pistolatime Benel, který je francouzský Kanaďan, narozen ve Francii. No, snad to dává smysl. Už 2,5 roku se věnuje profesionálně PUBG. Dříve hrál i Rainbow Six Siege. Loni se Pistolatime ukázal hned ve dvou týmech. National PUBG League, které se koná v Severní Americe. A byly jimi A United a Wildcard Gaming. Dříve se ukázal ještě v týmech Apathy a The Ghost Squad. Tady můžete vidět, že Entropic si vybrali trenéra opravdu dobře, jelikož Pistolatime má nespočet zkušeností. Poslední turnaj, kde se PUBG sekce Entropic ukázala, byl PUBG Global Series Berlin 2020. Bohužel týmu se moc nedařilo a vypadli hned v kvalifikaci. A teď už se ale pojďme podívat na samotné hráče. Jako prvního si představíme kapitána týmu, Čecha Dominika Hawkyho Grigu, kterému je 20 let. V týmu zastává roli Fragera. Hawky se ukázal i na několika turnajích v USA. Na tom největším a nejdůležitějším z nich, Broadcaster Royale, se umístil na 12. místě, což není vůbec špatné. Za poslední 2 roky Hawky na PUBG nahrál přes 5200 hodin. Druhým členem týmu je Čech Double, vlastním jménem Vojtěch Ptáček, kterému je 19 let. Jeho pozice ve hře je in-game leader. Double PUBG hraje už od Early Accessu, který se ukázal v květnu 2017. Double se taktéž ukázal v USA, a to v turnaji Broadcaster Royale, kde se umístil na fantastickém 2. místě, ještě společně s hráčem Cobra. Dalšího si ukážeme Filipa Regibordého Tutka, který pochází ze Slovenska a je mu 22 let. Jedná se o nejlepšího snajpera na československé scéně. Tím pádem v týmu samozřejmě hraje roli snajpera. Regiho můžete znát i z Twitche, kde pravidelně streamuje. Taktéž se ukázal na Broadcaster Royale a to společně v týmu s Hawkym. Posledním hráčem Entropic je Kejdoran, vlastním jménem Luboš Mráček, který je z Česka a je mu 21 let. V týmu hraje na pozici Fragera. Dokonce bojoval i v Minsku na kvalifikaci do Europe League. Za poslední 2 roky na PUBG nahrál přes 4000 hodin. Mimo to má Entropic také full-time sekci ve fotbalové hře FIFA, ve které se ukázali 2 hráči, a to Patrik Huhunak Horák a Štěpán Rík Soboky. Zatím se v barvách Entropic neúčastnili žádných turnajů, tak uvidíme, jak se jim povede. Poslední profesionální sekci je Hearthstone, ve kterém působí jenom jediný hráč, je jim Oldřich Fajely Mahdal, kterému je 26 let. Fajely se v Hearthstoneu věnuje už od roku 2014, kdy byl vydán. Dříve Fajely působil ještě v týmech Ezuba a CPH Flames. Nedávno se dostal na kvalifikaci Master Tour Indonésia, přes kterou prošel a v březnu si tam půjde zahrát. K tomu se ještě v červnu ukáže ve švédském Jönköpingu. Zatím to vypadá, že Fajely má slušně našlápnutou kariéru. Na závěr tu máme asi nejznámější českou e-sport organizaci ESUBu. Tato rozjela ve velkém stylu, jelikož tu máme od nich nejen jednu profesionální sekci, ale mají rovnou 3. První sekce zaměřující se na CSGO, druhá bude mít v režii League of Legends a ta třetí se bude zabývat PUBG. Prvně se vrhneme na CSGO. Tuto sekci bude vést Tomáš Benky Masaryk ze Slovenska, který letos oslaví kulatiny. V březnu mu bude 30 let. V jednu chvíli dokonce hrával v týmu Beasts. I se samotným Guardianem. Kromě tohoto se objevil ještě ve 3 dalších. Byly jim Extatus, Neophyte a NecroRazers. Mezi Tomášovi největší úspěchy patří první místo na mistrovství Slovenské republiky a 2. místo na mistrovství České republiky. ESUBu se v CSGO zatím celkem daří. Bojovala zatím v 8 zápasech a z toho jich 6 vyhráli a 2 prohráli. Teď už ale k samotnému týmu. První si ukážeme Čecha Blogise, vlastním jménem Dominika Janita, kterému je 20 let. Ten svou kariéru zahájil v dubnu roku 2017. Blokis je snajpr a tak ve víc jak v polovině kolech sahá po nechválně známém AVP. Dalšího si představíme Slováka Erika Sita, přezdívající si The Alive. Erikovi je 21 let a za svou kariéru, kterou započal v červnu 2017, se krom ESUBu ukázal ještě v týmech Gunrunners a Universe. Téměř ve 40% případů The Alive sahá po AK-47. Jako dalšího tu máme Dominika Nia Mixiana, pocházejícího ze Slovenska. Dominikovi je 20 let a kariéru započal v květnu roku 2016. Před ESUBu se ukázal v týmech Airiners a Dark Tigers. Niova oblíbená zbraní je AVP, které dosud použil ve více jak 40% kol. Posledním členem týmu je Čech Levy, vlastním jménem Lukáš Bouřa, kterému je 19 let. Předtím, než se začal angažovat v ESUBu, si zahrál ještě v týmu Universe. Kariéru začal v září 2017. Ve většině zápasů si Levy vybírá AK-47. Výčet hráčů uzavřeme dalším Slovákem, přizývající se Luko, vlastním jménem Lukáš Hrabčík. Lukovi je 19 let a jeho kariéra započala v listopadu 2016. Před ESUBu si zahrál
i v týmu Extatus a od té doby se ukázal ve dvou týmech. Lukovou oblíbenou zbraní je AK-47, po kterém sahá ve více jak 41% případů. No a teď tu máme League of Legends. V roli kouče v této sekci se nám představil Tomáš Najčar Kněžínek. Pokud vám toto jméno rozcinká v hlavě zvoneček, není se čemu divit. Jedná se totiž o bratra Freeze, a.k.a. Aleše Kněžínka. Krom e-suby, ve které dříve i hrál, se ještě objevil v následujících týmech. Fraternitas, Freshterios a v neposlední řadě i v Inside Games. V roce 2018 vyhrál i mistrovství České republiky v počítačových hrách. Nightshare bude dělat trenéra těmto hráčům. Začneme Václavem Vaskedem Bendou, který svou kariéru odstartoval v lednu 2014 v týmu Inside Games. Dále se dostal ještě do týmu Majestic Lions, Fraternitas, tým Arsenal, tým Furka, AS Trenčín a nyní se opět vrátil ke sobě, kdy už hrál mezi květnem 2017 a lednem 2018. Vasket v týmu plní roli supporta. Mezi Vaskedovy úspěchy se řadí výhry mistrovství České republiky 2017 a 2019. Jako druhého si představíme Michala Vejta s nickem Sirinox. Kariéru začal v březnu roku 2018 a za něj působil v těchto týmech. Majestic Lions, Iné Qualis, Extatus, Rift Rafts, Team Brood a nově E-Suba. V týmu zastává pozici botlanera. Asi největším Sirinoxovým úspěchem je vítězství na MČR 2019. Dalšího si ukážeme Adama Randoma Greplu, kterému je 18 let a svoji kariéru začal před 3 lety v týmu Revital Gaming. Před ESUBou se ještě objevil v týmech Majestic Lions, Suspended a Extatus. Random hraje na spotu midlanera a mezi jeho oblíbenými čempy patří Akali, LeBlanc, Zed a Yasuo. Mezi Randomovi největší úspěchy patří výhry na MČR 2018 a 19. A v neposlední řadě mistrovství Slovenské republiky 2018. Ondřej Robocop Sklenička je dalším členem ESUBy. Robocopovi je 19 let a kariéru nastartoval v lednu 2017. Mimo ESUBu se mihnul ještě v těchto týmech. Revital Gaming, Eclot Gaming a Penta 1860. Robocop v týmu zastává roli top lanera a nejčastěji hraje za Camille, Riven nebo Jace. Mezi Robocopovy úspěchy patří výhry na MČR 2018 a MSR 2018. Poslední posilou týmu je David Jake Jakubec, kterému je 21 let. Kariéru začal v květnu roku 2015. Stačil za ní vystřídat pěknou řádku týmů Erines, Dark Tigers, Fraternitas, Crove Groves, XXTens, Rain, Reign, Team Furka, Landcraft, Česká Husaria, AS Trenčín a nyní E-Suba. Jakey vystupuje v LoLku na pozici junglera a mezi jeho oblíbené čempy patří Kha'Zix, Lee Sin a German 4. Jakey si také zapsal za svou kariéru hned několik úspěchů, jako vítězství na MČR 2018 a V4 Future Sports Festival 2018. Posledním profesionálním oddělením je PUBG, kterou bude koučovat Daniel Senix Ručka, kterému je 25 let. Senix se PUBG věnuje od září roku 2017 a nyní do této hry investuje veškerý svůj čas. Jedním z úspěchů, na který se Senix může pyšnit, je Playzone Challenge 2019, v kterém dosáhnul až na první příčku s týmem Inside Games. Senix má také velké ambice, chce dostat tým do top trojky na tuzemské scéně. Prvního si představíme Ricarda Vašouta, Beccaria, rodáka z Itálie. Vašoutovi je 24 let a svoji kariéru nastartoval v listopadu 2017 v MOBA týmu. Dále si ještě zahrál v týmech Moonwolf a Ferrari Breach. V jednu chvíli působil i v druhé nejvyšší evropské lize PEL Contenders. Jako dalšího tu máme Moraváka Martina Beneše, který si říká Spike a je mu 27 let. Spike je bývalý policista. Tato bývalá profese mu pomáhá, jak sám říká, psychické odolnosti. Spike se momentálně soustředí na snajperky a objevil se i na několika turnajích v Americe, takže zkušenosti mu určitě neschází. A může toho samozřejmě znát i z Twitche. Dalším moravákem v ESUBě je Jiří Oko Trojan. Oko se dříve věnoval LOLku, poté CSGO a v listopadu 2017 přestoupil na PUBG. Oko zastává v týmu pozici fragra. Mezi jeho oblíbené zbraně patří Mini a M4. V květnu minulého roku Oko řekl, že jeho nejoblíbenějším hráčem je Vašout, který se zrovna v říjnu 2019 k ním přidal. Takže Oko může hrát se svým vzorem v jednom týmu. Druhým zahraničním členem týmu je 19-letý Vak vlastním jménem Vakaris Babracivius, pocházející z Litvy. Ten si stejně jako Vašout zahrál v druhé nejvyšší evropské lize PEL Contenders, kde hrál v barvách týmu Stellar. V druhé nejvyšší lize si Vak zahrál i na jiném kontinentě, a to v Severní Americe. Takto zkušený hráč jisto jistě bude pro ESUBu velkou posilou. Jako největší e-sport organizací v Čechách a na Slovensku ESUBu podporuje hned několik sponzorů. Prvním z nich je obchod s elektronikou CZC.cz.
CZ. Dále tu máme společnost Microsoft, kterou vám určitě nemusím představovat. Jako další se ESMu rozhodlo sponzorovat švýcarský Logitech, který vyrábí příslušenství k počítačům. Poté na řadu přichází jeho korejský Samsung, který vám jistě taktéž není třeba představovat. Mezi další sponzory patří americká společnost zabývající se technologiemi Dell a pak Alienware, zabývající se taktéž technologiemi. Dále japonský Epson působí také v technologickém průmyslu a v neposlední řadě výrobce herních židlí a dalších příslušenství DX Racer. No a tohle bylo všechno, dámy a pánové. Už víte, komu budete v roce 2020 fandit? Dejte mi to vědět dolů do komentářů. Dámy a pánové, mé jméno je Huňáč a tohle byly CZSK eSport týmy pro rok 2020. Všechny důležité sociální sítě máte v popisku videa, odebírejte, sdílejte a já se s vámi dnešek loučím. Zatím, ahoj.